Zem. Tak a pojď. Vzpomněl jsem si na řadu snů, kde nic nemá rytmus a řád, kde si všechno líže staré rány a dělá to už na pořád. Nebyly to žádné konkrétnosti. Jako ve plném predátorů. Žádná věda. Dobrý den. Co teď je? Sýr. Máte sýr? A máme jinou barvu. Vzpomněl jsem si na řadu snů, kde čas letí o sféru výš a nikde nejsou okna ani dveře, kromě těch, které neuvidíš. Nebyly v tom žádné spojitosti, vůbec nic pro září reflektorů. Ahoj. Hodoval jsem svodu obraznosti, jen jsem si vzpomněl na řadu snů. Vysílač tam. Kde ti chybí štít? Snů, kde je každá rada drahá? Kromě těch, Kuky. Které nesmíš jít. Který na ruku? Tam ten, jo. Dobře, tak potom jak přijdeme já. Jo, jo, asi nechcem tenko, víš. Pak je zima, tak ho nechcem na nuk, víš. Takže s mamou můžete dát na nuk, jo? Tak to je morálka lenivých turistů. Všichni s pilom a zažené tata švapě. Jsem stoupal a dál už nic víc. Žádné vize. Žádná bitva u La Rochelle nezacházel. Stavat. Tohle se stává. Jsem už dávno celou prošel. Projdem se, synku, a zajdem se na ty horké maliny. Jsi šlahačko? Vzpomněl na řadu snů. Co říkáš? Jo? Tenko, cupity, cupity, turistami jsou? A kde jsi byla, Tenko? Petrové, jo. Vekni kukuš do kamery tají. A uka už jde. Tuhle cestu jsem už dávno celou prošel, jen jsem si vzpomněl na řadu snů.
jen jsem si vzpomněl na řadu snů. Jen jsem si vzpomněl na řadu snů. No pivo to nima. Kopka on mala, co tenko? Hej, tam? Mhm.